vpravo nahoře v lese, jo? Furt tam máte toho zmrtvolky, ne? To budeme akorát mezi těmi jejich spawnem a mezi nimi ještě budeme v kleštích. Ten ze stromečku přeběh jakoby směrem, jakoby, na který útočíme. A doufám, že jsi červenej, ty vole. Jo? Tak si čurák. Jo, slyšíme. Slyším tě hrozně blbě. Půjdeme tam, ne? Na tu základnu. Půjdeme tam na tu základnu, ne? Ale my jsme byli naši zezadu, ne? Já vím, no. Zase mi tu jistě. Ne, běž. Ty vole. Mám! Milan dostal. Jo? Ty vole, to bylo. Tomu věřím, že to uběh celý. Prosím tě, ten se kousek zpátky, jak já potřeba vychcat. Takže kam go? Takže jdeme. Už tam šla grupa. Půl hoďky, prosím tě. Jo. A první ne, Milan. Já nejdu první, já už jsem si poseděl. Před náma šla velká skupina, takže... Taky pravda.
Já nejdu první auto. A já nebyl zastřelený, byl zaskočen. Nezaskočili. Možná obskočen. On to tak má rád. No, je to. Já jsem si myslel, že jdeme jako tam dozadu. CBC, ale dobře. Kde to na bačku? No tak jako hrdině vyrazili zase standardně. Kdo to říkal? Co? Tady by mělo být Ačko někde. Bčko, Ačko bylo za náma, z toho jsme vyrazili. Aha, A my jsme měli být tady, v těchto místech jsme se měli pohybovat. Znamená, že my jsme teďka někde tady, že jsme doprava, doprava tam úplně do čas. Stával tam stan. Furt naplno. Jo, já si vím. Nevíš, Je, byla tam. Kuky ne, Neumím. tahni už dopředu. Ukaž mi, kde je. Předek. Tam, vole. Tady ty dva body máme prohledat, tady to místo. Někde má být nepřátelská základna. My jsme vyrazili takhle, že jo? Takže toč a jdeme. Tahni. Jo, víš, co to je? Vím, tam bývával stán. Tam jsme utočili v noci tenkrát. Za full gas. Takže za ty peníze si to musíš užít. Tak krleš. No úplně vidím tuhle čapku, bude super prdelní. Jelikož nevím, kde jsme, tak asi mlčím. Jestli jsme na těch souřadnicích, jak nám dal velitel, tak střílíme. No, on mi řekl to samý. Takže tu máme dobít, no. Jak jste tam jako modrý udělali resp, ty vole. My se taky budeme dělat všude, nebo co? No taky přeberem, ty vole, uděláme si z toho my respawn, ne? No jako, nevím jestli můžeme, ale asi jo, no, je jich tam kolem 30 těch. Ty krávo. Máte vaše namachnový granáty? Mám? Jde on. A předtím to byla základna žlutý, teď modrá. Bobane, spoj se s velícím. A respawn se nedá, ne, jakoby přebrat. Battlefieldu to budu dělat. Battlefieldu to jde. Battlefieldu to jde, vole. Když tank. počkáš tam 10 vteřin, ne, nebo jak dlouho? Aha. Zničíš, vezmeš tank, zničíš barák, vole, stoupneš, zabereš, odejdeš. Jo, prezmáky. Pojď, vezmeme jenom mesť. No, na dostřeli dostaneme. Jo. No, nevidím. Už dávám dolů. Já nevidím. Že pozabíjel jsi? Ne, ale dávám je dolů, že jo.
Já tam tohle nikdy Jste bránili prej hambáč. No, klidně mi tam No poslal. nevím, jestli bránili, jestli tam Byli. kopek. No a jedna strana zklamala a oni vylezli až nahoru, teď názor. Ale kolik mi down. Jsem tam zdál, když topu a kluci nějaký byl to banána, přiznávali pěkně. Ani jsem to nevěděl, Tady je když jsem bordové. že tam je. Že máš takový nezvyk, viď? Taky tady dám pitíčko, ne? Tak se to nic, jo. Je to dobrý. Hodně energie, pojď to do prutu. To večerníček nepotřebuje, vole. On je kreslená postavička. Nebo se maximálně zvětší čepička. Čepička. Dobrý jako Milan, ten taky už umí. Já taky umím. No, to já nehraju, vole. Máš upgrade. Padáčky, no, ze spoda. Kde nejsou magi, jsou aspoň padáky. Co se mi sedete furt do mýho hrbíku? Tak kdo mluvil o tvým hrbíku? Já jsem to slyšel, vole. Vláduj rychlejc. Máš dostatečný hrb hojností, tak nepotřebuješ šokovou vložku. Antišok. Tyhle kukine, ty budeš stávat o hodinu dřív příště, vole. A docela se mi zalíbili čopr, ne? Jo, čipsičky? No tak po městě těch 50, aby to řvalo. No, asi nějaký 12 kg. Si kup fichtla a sunej z něj výfuk. Já jsem potkal asi 5 tejpků někam na výlet, to bylo si toho kopce. Jak byli v aerodynamickém hrbu, jak jí prali. Ještě přišlápnout. A byly ty batohy asi někam na čundr, kluci, to bylo. Jak do Německa někam. Boba, neslyšíš mě vůbec? O, je teda to přišlo Do Turecka třeba i za 6 000. Myslím, já jsem do Turecka nechtěl. Já bych to nedal. Do Turecka ti dovezou zadarmo, vole. No, samé. Paní tady zaplatí, vole. My jsme tam přišli a paní, no ale Turecko, to je jako Egypt, jako dobrý. A Turecko, já vám nabídnu ještě lepší hotel, to je prostě 8 hvězda a za polovic. Říkám, já tam nejdu. A proč? No ty Arabáši, jaký ty věci víte, sledujete televizi. Pěkně, hodnocení. Smála se jenom jak blbá. No, tam je to fakt zadarmo, no. A můžeš A ona, si tam vezít nikdo ty nelítá, zážitky. tam nikdo nelítá, říkám, já se nedivím. Jakože nám se žene třeba ze dne na den, ale tak Pojď na férovku, že to je full volný. Já se to, a divíš se tomu? A můžeš si přivést kopici zážitků. Do Turecka, ty kráso, tam bych jel, no. Ale v téhle výbavě, vole. A s ostrou, vole. Prostě na tu vycházku přišli 40 stupňů, ten kvér. Ty vody, no, vole. a vedle tebe mladá sukínce, ale to jen tak jako. No to jdeme do moře. Nemůžu mířit. Ne, dejme. Počkej, jdi za popelnici, jdu se kouknout za roh. Drž pozici, drž pozici. A večer, byla krásná vycházka, viď? Ulíbilo zemky.